Dámy a pánové, vítejte v nadcastu Fandovy bandy. Já jsem Fanda Matějíček a naším velmi vzácným hostem je Immanuel Adenuby. Vítám tě. Tak. Ahoj. Zdravím. Ahoj, všechno vás zdravím. Tak Immanuela, pokud ho náhodou neznáte, je v mých očích fitness influencer. Přesně tak. Ale taky moderátor v televizi. Jo. Všichni uvidí, že máš nigerijského tatínka, jestli to říkám správně, jo. A maminka je Češka. Mm-hmm. Takže ty jsi vyrůstal v Čechách. Jo, přesně tak. Já jsem se tady narodil a vyrůstal jsem vlastně už od narození tady v Praze. A vlastně vždycky tak jako ze srandy říkám, že jsem prostě typický Pražák, no. No je to takový jako lehce pro některé lidi provokativní, ale občas to prostě právě jako tak ze srandy spíš jako prohodím, že prostě hele, typický Pražák, nepoznal bys rozdíl. Tak určitě to bylo terčem mnoha vtipů v dobrém, ale taky těch druhých. Jasně. Jak se s tím člověk vypořádává, třeba na základní škole si asi prožíval i ty opačné okamžiky. Jo. Já jako celkově vždycky jako chci říct, že jako dětství jsem měl krásný, ale v rámci věcí týkající se jako rasismu, tak tam byly prostě nějaké jakoby problémy, se kterými jsem se prostě musel potýkat, a tam vlastně jako ať už to byly třeba jako nadávky od ostatních dětí, nějaký takový ty nevkusný žertíky, až prostě po nějaký třeba jako výhrušky, potažmo prostě opravdu jako když tak pro mě tehdy, tak bych řekl jako i života ohrožující jako situace, tak to jsou takové jako věci, kterými se prostě člověk jako nějakým způsobem jako prošel, ale jsem rád, že už to tak nějak jako jde ta společnost dopředu a spoustu věcí, kterým já jsem se třeba jako prošel, tak už vlastně jako dnešní děti úplně jako nemusí jako získat tu zkušenost, což je jako super. Ty jsi zažil situaci, kdy barva pleti byla příčinou toho, že jsi se stal obětí nějakého útoku? No, asi bych to úplně nedefinoval jako útok, protože k němu vlastně ještě jako řekněme technicky nedošlo, ale stalo se třeba to, že jsem šel ze hřiště domů a jsme bydleli vlastně jakoby na sídlišti, nebo spíš jsem to měl jako přes sídliště, a tehdy vlastně jsem tam jakoby viděl, zahlídl jsem takovou jakoby partu dospělých mužů, kteří byli prostě všichni plešatý, potetovaný, všichni oblečený v černém, a to jsou prostě jako ty situace, kdy už vám tam jako nějaká varovná kontrolka jako bliká, že prostě OK, mané, tak asi bude lepší, když ten panelák nějak to prostě obejdeš, ne to, a no, bude to prostě lepší. No a oni mě vlastně zpozorovali, samozřejmě to bylo takový, jako že jeden se podíval, hnedka jako zaťukal na ostatní, jako ať se podívají to, a už se vlastně jako nějak začali vlastně otáčet všichni ke mně a vlastně jakoby šli směrem ke mně. Až se vlastně jakoby rozeběhli, tak jsem prostě začal utíkat, a to vlastně jako bylo s tím, já bych to tady úplně jako nechtěl přímo jako definovat, ale prostě jakoby skinheadi, tak to byl prostě pro lidi jiné barvy pleti prostě problém. Kolik ti bylo? Tehdy mi bylo asi nějakých třeba 7-8 let, možná něco takového. Ale to jakoby ještě bylo zrovna jako právě říkám takový jako ten lehčí případ, kdy říkám ještě jakoby technicky vzato žádnému útoku prostě nedošlo, ale asi ta horší jako situace a ta horší vzpomínka byla vlastně to, když jsem jel jako na fotbalový zápas, kdy jsem jel autobusem a vlastně ten autobus přijel na zastávku, kde právě byla jakoby nějaká parta takhle jako skinheadů, a já nevím, jestli je to nějak úplně korektní takhle říkat, ale prostě se jim tak říkalo. A vlastně jako tak nějak mě zpozorovali, přišli k tomu oknu a ten jeden vlastně jakoby vytáhl prostě asi třeba 10 cm, 12 cm prostě kudlu a vlastně jako naznačoval, že mě jakoby podřízne přes to sklono. To mi bylo, mám pocit, nějakých 10-11 let, něco takového, a to je jako něco, co samozřejmě to dítě prostě vykolejí, kdy tohle jako absolutně nevíte, jak na to máte reagovat, vy se snažíte jako je nějak jako nevnímat, nekoukat na ně, protože se jenom modlíte, aby ten autobusák už co nejrychleji zavřel ty dveře a odjel. A ku podivu mi přišlo, že to byla nejdelší zastávka mýho života, že tam čekal prostě jako snad minutu nebo nevím, ale no. Tak to byl třeba takovýhle incident, no. Ty jsi býval prý, kde jsem to čet, že jsi býval cvalík. Jo, byl jsem. Dneska jsi svalovec, který se zabývá cvičením. Byl jsem kus kluka. Kde se to změnilo?
byly tyhle ty zážitky, které jsi říkal, alespoň s částí motivátorem k tomu, aby si začal cvičit? Určitě. Tak ono jako vesměs, když kluk dospívá, tak se formuje nějakým způsobem své sebevědomí, nějakou způsobem svoji osobnost jako takovou. A když prostě vlastně vyrůstáte s tím, že si vás děcka dobírají na základě vaší váhy, a na základě toho, jak vypadáte, tak vlastně to vnímání toho okolí, jak na vás reaguje, je pro vás docela jako podstatná věc. A vlastně samozřejmě jako chcete s tím něco dělat. Chcete prostě jako, aby vás to okolí vnímalo líp. Prostě chcete, aby vás jako lidi, když to tak řeknu, potenciálně měli rádi, nebo jste se jako líbil, nebo tak. Takže to byl jeden z, jako, z faktorů, který pro mě jako mladýho kluka, který takhle jako dospíval, jako byl podstatný. To byl vlastně jako přímo případ toho, že kamarádi mě pozvali do akvaparku a já jsem za to prostě styděl. Já jsem jako já jsem nesnášel pocit být před někým bez trička. To bylo pro mě taková jako noční můra, jakýkoliv třeba tělocvik, kde jsme hráli fotbal s klukama a vždycky jeden tým s tričkama a druhý tým bez triček, taková klasika, tak to bylo prostě pro mě jako strašný, takže to jsem nesnášel. A vlastně od té doby jsem jako prostě měl jsem vždycky strach jako před ostatníma být bez trika, protože to je jako automaticky, to bylo prostě samozřejmě nějaký narážka tak. A já jsem prostě si řekl, že tam jako nemůžu s nima, tak jsem se jako z toho nějak vykecal, už nevím, co to bylo přesně, jestli jsem řekl, že nemám čas, nebo že něco mám, nebo nevím, něco takovýhleho. A zase znova jako přišla stejná nabídka a stejný strach. Takže jsem se znova vykecal a tehdy ani nevím proč, tehdy mě to opravdu jako vzalo. A vlastně jsem si říkal, že to takhle jakoby nejde, jako odmítat kamarády a vlastně se bát toho, neustále se bát toho, že prostě někde budu bez trika, kdy to prostě, když tak jako řeknu, jaková běžná věc. A to byl vlastně pro mě takový jakoby motivátor k tomu, abych něco začal dělat, takže já jsem celou dobu hrál fotbal. Ještě to je spíš jako docela důležitý věc, že já jsem jako sport miloval a dělal jsem ho, ale přece jenom ten sport na tý, v rámci té mládeže tak jako není něco, co by to tělo úplně víceméně změnilo, jo? Že prostě nějaký pohyb tam je, ale k tomu, abych s tím tělem něco dělal, tak je opravdu potřeba jako mnohem větší úsilí. Takže jsem do toho právě začal pak různě běhat, posilovat doma před spaním, vždycky vedle postele jsem začal dělat kliky, sedy, lehy. Takový ty klasiky, co asi začne každý mladý kluk, který chce začít cvičit. A no a vlastně postupem času mě to začalo víc a víc bavit, víc a víc motivovat, viděl jsem nějaký výsledky a cítil jsem se mnohem líp, cítil jsem se sebevědomější, takže se to po mně, se to vlastně, když tak řeknu, postupně z nějakého nutného zla, který musím vykonávat proto, aby se mi ostatní nesmáli, tak se to vlastně, ten pohyb stal něco, co jsem se naprosto zamiloval a aktivitou, která mě úplně naplňuje, takže... Já jsem opravdu jako milující matku, ale prostě ty věci jako v rámci toho, co se mi tak nějak v tom životě děli, jsem nějakým způsobem neventiloval dál jako k ní, že jsem o tom s ní za stolik nemluvil, takže tam si myslím, že asi jako úplně neměla, když tak jako řeknu, asi neměla jako úplně jako potucha toho, že prostě s takovouhle motivací, tak jako teďka dělám tady tuhle tu aktivitu pro to, aby se mi prostě děcka nesmály. A teď třeba jako zpětně si říkám, jako že samozřejmě by bylo mnohem lepší, kdybych se prostě svěřil. Ale to jsou prostě přesně, jak jsi říkal, ty chyby, které člověk prostě v životě dělá a prostě nás nějakým způsobem formujou a asi, kdybych třeba, nevím, věci dělali jako jinak, když jsem byl mladší, tak bych tady třeba dneska nebyl. Tam, kde jsi. Přesně tak, takže... Promiň, záleží, kam mě pustíš, nemusíš odpovídat. Mm-hmm. Já jsem se neptal na tatínka, ani jsem to nikde nevygooglil. Chceš o něm mluvit, protože jsi mluvil jenom o mamince. Jo, no naše byly vlastně od mých 7 let, tak se vlastně jako rozešly. Takže tatínek žil a pracoval v Londýně dlouhou dobu a vlastně takže jsem pak žil už hlavně čistě s maminkou. A teď vlastně jsi použil minulý čas v tom přítomném, protože tatínek je z Nigérie. Mm-hmm. Byl jsi v Nigérii, jezdíš tam někdy? Ještě jsem tam nikdy nebyl, já s tátou tohle vždycky řeším, tohle je věční téma. Protože přece jenom Nigérie není místo, kam byste prostě bral malý dítě. Jo, je to tam, je to prostě, pořád si člověk musí uvědomovat, že je to nádherná země, má svoje krásy, ale prostě furt tam člověk musí vnímat to, že tam není úplně jako bezpečno a že je potřeba ten stát vlastně znát, když už tam jedete. Já jako právě miluji v tomhle ty hory, kdy člověk si tam vlastně uvědomí, jak je úplně jako titěrnej na tomhletom světě. Já jako miluju tu velkolepost a
jakoby tu gigantickou krásu jako těch pohoří a tak, kdy fakt jako člověk ví, že je jenom takový to malinký smítko na tomhle světě a že některé věci, mám to k tomu už to jako tady tu asociaci prostě udělanou, a že prostě v tomhle světě jako jsme fakt jako každý z nás jenom nějaký malinký smítko a když se prostě něco v životě jako nepovede nebo takhle, tak se vlastně jako vůbec nic nestane. Immanuel Adenuby, to musí být jako častá disciplína, že ti někdo povlete to jméno, víš? Určitě, je to vždycky, ne, úplně v pohodě, já jsem s tím vždycky v pohodě, jako často je takový vtipný, když z toho jsou lidi vlastně v rozpacích a já to prostě chápu, že třeba jako to dvojitý M-ko tam prostě může dělat často lidem neplechu, protože ono to vlastně vesměs není těžký jako jméno na výslovnost, ale spíš tam vždycky hraje roli to, že lidi mají jako strach z toho, že to právě popletou. To je podle mě přesně. Promiň, jak se jmenuje tatínek? Tatínek je Adevale Adenuby. Ale tam se vždycky přidají ty samohlásky, se myslím. No, tam to má v pohodě, ale vlastně tady v Čechách mu říkají jako Daniel. Takže to je jako v pohodě. A nebo rodina spíš Vale. To je jako v pohodě. To znamená, že ty si vlastně nikdy svoji nigerijskou babičku a nigerijského dědečka neviděl? Neviděl. A oni vlastně už před nějakou dobou taky umřeli, takže už tam vlastně ani jako že tak řeknu do té Afriky, zase nemám až takový jakoby motiv právě v rámci té rodiny, ale spíš v rámci nějakého toho jako osobního poznání toho, jako vědět, odkud mám ty kořeny a vědět, odkud pochází můj otec a tak, no. Dočetl jsem se, že ty jsi kluk, který furt cvičí a furt se směje. Jo. A já jsem se teda přesvědčil, že jsi velice výřečný a že okay. se furt usmívá, že to mm-hmm. je vlastně hrozně fajn průprava pro to být osobností. Mm-hmm. Zvlášť, když jsi dostal televizní nabídku. Mm-hmm. Napřímě teď v tuhle chvíli už čistě jenom moderuju, teďka 4x-5x do měsíce. A vlastně si troufám říct, že mi to tak i vyhovuje. Jelikož já jsem člověk, který se věnuje jako více jako disciplínám, více jako věcem a mám toho v tom životě víc a vlastně jako mi vyhovuje to, že to mám tak jako hezky rozkouskovaný a že se jako můžu věnovat všemu, protože jsem už od mladého věku tak jsem takový jako rozlítaný ve spoustě věcech a nerad dělám čistě jenom jednu konkrétní věc, ve který bych se jako měl jenom zajet a nedělat nic jiného. Rád poznávám nové výzvy, nové challenge. A kromě cvičení a holek, co je tak v životě to nejdůležitější, co tě jako nejvíc motivuje, co tě nejvíc baví? Mm-hmm. Já mám přítelkyně, takže jako tam nějak holky jako extra už nepadají úplně v úvahu. Ale kromě toho cvičení, tak ona tohle je docela často taková komplikovaná otázka, se kterou se nazýváme gym rats, nebo jako fitnessáci potýkáme, kdy vlastně jako spousta lidí se přesně říká, jako, že váš celý život je prostě jako jenom fitko a takhle. Hraní her na počítači. Ještě. Jo a samozřejmě hraní na PlayStationu, to taky, já jsem aktivní hráč. A co hraješ nejradši? Teďka v tuhle chvíli, tak jako samozřejmě asi jako spousta lidí, tak se, jakož jsem sportovec, tak mě tam ta FIFA jako nepustí. Ale já nevím, já jsem nikdy nepřišel na to, abych si tu FIFU prostě zahrál sám. Hrál jsi někdy FIFU nebo tak? Ne. A víš co to je? No vím, jenom jo. jsem to viděl, ale jo, někdy jsem fotbal, aktivně nehrál. No, tak prostě vždycky spíš s kamarádem. A pak jsem prostě spíš jako na takový jako akční adventury, kdy ta hra prostě má nějaký jako příběh a vypráví to fakt jako nějaký děj, takže si troufám říct, že to je něco jako mnohem delší a interaktivnější film. Takže to mám rád, pak samozřejmě nějaký jako sci-fi fantasy, ať už je to třeba nějaký RPGčka jako Skyrim, nebo tak, záleží, nebo prostě třeba ty akční adventury jako série Uncharted. Je toho fakt hrozně moc, GTAčko, teďka tam mám rozehranýho Spidermana, Miles Morales. Jako těch her je opravdu moc, já bych tady o tom mohl mluvit jako hodně dlouho, ale to si myslím, že spousta posluchačů. Ale to už nemimo můj záběr, ale moje srdce má hraje mimo jiné Minecraft. Minecraft. Blocksburky, já se to vůbec nevyznám. To už bylo trošičku mimo mě, já jsem jako ta generace, pro kterou ten Minecraft vlastně kterou to trošku jako minulo, si troufám říct, že jako já jsem vyrůstal na PlayStation 2, GTA San Andreas a takhle a ten Minecraft prostě přišel až potom, takže některý hráči si k tomu našli tu cestu a hráli to. Já jsem to jako párkrát si to zkusil, ale nikdy jsem moc jako si v tomto zalibení úplně nenechal. Ale naopak jako ale upřímně dokážu jako ocenit tu hru jako takovou, protože
je to úžasný, jak to jako pracuje s tou dětskou kreativitou. Když to člověk jako řekne, tak fakt jako hraní her pro ty děcka může být hodně, hodně pozitivní věc, která může spoustu věcí naučit. Takže já si osobně myslím, že jako mě to jen tak nepustí, protože už k tomu mám jako od dětství vytvořený nějaký vztah. To je asi jako něco typu, když prostě, já nevím, teďka bych se nechtěl jako nikoho dotknout, nebo jako v rámci stáří, ale něco prostě, když, já nevím. To se do mě klidně půst, nebo je bude 50. Ne, to ne. Ne, ale jako když prostě, když třeba, já nevím, máš třeba ty nějakou svoji oblíbenou aktivitu od dětství, která za svým dětem už absolutně nedává smysl, tak to prostě jako, je to prostě právě jako generačně daný tak, že prostě s tím vyrůstáš, jsi na to zvyklý, máš na to prostě vytvořený nějaký jako návyky nebo takhle, už víš, tam jde spíš o to pochopit asi, no. Imane, ty jsi jablíčkář nebo androďák? Jablíčkář, tak co, teďka 15 je venku, jo? Jako 15 je venku, je to krásný iPhone, ale nějakým způsobem mě to asi jako nenadchlo natolik, abych se jako fakt řekl, že jest, tenhle ten iPhone já prostě zrovna potřebuju a pro mě je to zase další upgrade, který dává smysl. Upřímně já právě mám 14 pročko a třeba jako tady zase nevidím zase jako tak velkou potřebu jako upgradeovat. Samozřejmě jako jsou tam, je tam fajn pár věcí, které se jako hodí, které jsou jako praktický. Za mě asi samozřejmě USB-Cčko, jako konečně jsem rád, že jako když člověk prostě má jako spoustu zařízení, které používají USB-C a prostě ten jediný iPhone, tak tam prostě měl ten Lightning, tak to bylo docela jako pain, ale takže konečně. A samozřejmě pak třeba ten action button je za mě jako taky skvělá věc, kdy jako se aspoň hezky využije ten prostor místo jako toho silent přepínače, já nevím, jak bych to switcher. Tak ten action button je taky jako super. Kolik kroků jdeš za módou? To znamená za aktuální trendem, jestli že teď je 15 venku, ty máš 14, to znamená koupil jsi si, když byla nová, nebo jsi chviličku počkal? Chvilku jsem počkal, i když vlastně ne, pardon. Tu jsem kupoval, ježiš, vosa. Šíplatě? Ne, jenom jsem jí cítil a viděl jsem, jak tady lítá, tak jsem mrcha. Nechtěl to. To jsem vlastně kupoval... Počkej, já ji plásnu, až budu. Jo, já počkám, až bude blíž, tak jí ostřelím. A 14 pročko jsem právě kupoval, když nebylo moc k dostání, tak se mi jako podařilo ho sehnat, takže když byla nová. Ale pro mě už to má trošku jako jiný význam v tom, že já jako velkou část svého obsahu tvořím právě jako skrz telefon. Takže pro mě už je to víceméně pracovní nástroj. Takže tam jako pro mě mít tu nejlepší kameru je dost důležitý. Ale zase jako na druhou stranu, zase jsem tam neviděl až takový improvement jako v rámci té 15, abych si řekl jako OK, tak teďka zazdám tady x tisíc, jako x desítek tisíc navíc, jako jenom protože budu mít jako novej telefon. Čekáme na 16 nebo na 17? Asi se počkám možná na příští rok, zase na další. Za 17 už má u mě toho hlasového avatara. To už bylo dobrý. Hele, já mám svého hlasového avatara, jsem si ho teda naemuloval. No. Bojíš se toho, že tady přichází teď doba, nebo už je tady ta doba, kdy vlastně dubbing bude dělat umělá inteligence, dokonce pohrožení jsou i vizuály herců. Konec konců Indiana Jones asi mnoho lidí vidělo. A to už je velká práce. Je to znát, no. Máš strach? Já asi strach nemám. Já jako cokoliv, co se týče takhle AI a nějakého jako vývoje různých profesí, různých disciplín nebo tak. Asi z toho strach nemám, protože je to taková jako přirozená věc, která tady byla vždycky a jde jenom o to, že ten vývoj je prostě čím dál tím rychlejší a teďka jako začíná nahrazovat věci, na které jakoby jsme zvyklí, že prostě vykonávají lidi, ale jako za mě člověk se prostě musí adaptovat a prostě některé profese, které jsou v ohrožení, tak se prostě ten člověk musí nějakým způsobem jako adaptovat, nějak se jako naučit s tou technologií, aby toho mohl využít a prostě dělat zase třeba jako trošičku jinou tu práci, nebo prostě ta práce bude trošku pozměněná, nebo tak. A já si myslím, že je to prostě přirozený. Jsi dneska víc ten, kdo cvičí, nebo ten, kdo trénuje? Nebo ten, kdo dělá, dejme tomu, popularizaci té fitness scény? Upřímně asi bych si troufal říct, že jsem tak jako od každého něco.
já jsem takový hybrid v tomhletom, protože já osobně samozřejmě spoustu věcí v rámci mý tvorby, tak se tak točí samozřejmě i kolem mých osobních výkonů, jelikož když to tak jako teď, aby to neznělo jako nějak vychlubačsky nebo takhle, ale co, jako mám poměrně dobrý výkony na tady vlastně jako té české scéně v rámci toho jako cvičení. A pak zároveň samozřejmě se snažím hlavně spopularizovat to, ten fitness a zdravý životní styl jako takový, ale hlavně spíš z té psychické stránky taky. Bavili jsme se tady před natáčením o tom, že každý den, a možná právě proto, kolik toho máš, kolik různorodných věcí kloubíš dohromady, je třeba si zvizualizovat. To je taková věc, kterou já bych doporučil, teď si Imana poslechnou, protože já to praktikuju dlouho, hrozně mi to pomáhá. Dalo by se dokonce i jako nazvat, že si člověk tak jako rozčlení ten den na to důležité, nedůležité a už dopředu si definuje, jak to dopadne. Přesně tak. Takže se pak vlastně nemusí toho dne vůbec bát, i když ho čekají nějaké jako těžké překážky typu zkouška ve škole. Mimochodem, ty jsi hodil na Newton College, myslím. Jo, chodil. A dochodil jsi to, jo? Jo, jasně. Minulý rok, dobrý. Já už jsem teďka v tom čase a jsem dodělával magistra. Takže jsem čeho vlastně, jsi magistr, prosím? Ekonomika se specializací na marketing. Jak to probíhá, když si ráno třeba před zkouškou vizualizuješ den? Ty si dáš i známku, jak to dostaneš potom? No, já to zase jako úplně nepřeháním s tou vizualizací, jako, ale samozřejmě každý den, tak si nějak tak ráno, já mám jako ráno, je to takový můj jako ranní rituál, protože ten den je potřeba prostě dobře začít. Jakmile ho člověk jako špatně začne, už se docela jako špatně naskakuje na tu vlnu. No a ráno se samozřejmě, já vždycky jako stanu, dám si vlastně sprchu, ledovou sprchu, pak začínám snídaní a vždycky jako se potřebuju nějak ten den jako připravit, ale hlavně se ho jako mentálně na něj naladit. Protože je rozdíl, když budu mít třeba nějaký den, kdy vím, že mě čeká něco jako fyzicky náročného, buď to třeba nějaký jako výkon na tréninku, nebo prostě nějaká jako fyzicky náročná aktivita. Potom, když tam mám pak třeba naopak něco jako psychicky náročného, ať už to prostě může být přesně, nevím, nějaká zkouška, nebo to může být přesně vysílání třeba v televizi, což je pro mě třeba jako stresově jako náročnější, tak prostě je potřeba se na to ráno už jako nějakým způsobem jako připravit a vědět, jak ten den vlastně jakoby bude probíhat a v jakém duchu ten den bude ubírat. Protože ono, za mě třeba jako spousta lidí si pak takhle ten den jako třeba špatně jako rozplánuje a je to hrozná škoda, když si třeba vezmete, že vy víte, že ten den vás čeká něco hodně stresového. A celý den se stresujete s tím, jak to dopadne, protože to třeba máte spíš na večer. A tady tyhle ty věci pak ovlivňují strašně jakoby ty konkrétní aktivity, které máte ještě předtím. Takže já třeba, když vím, že mám ten den třeba něco jako stresově fakt jako náročného k večeru a předtím mám mít trénink, tak já jako vím, že ten trénink asi jako neodjedu na 100% a nemůžu očekávat, že ten výkon bude jako nějaký úplně bůh ví jaký. Takže třeba právě podle toho já si prostě třeba musím jako segmentovat, OK, hele, tak já si prostě musím teďka tu stresovou složku z tohohle si nějakým způsobem odseknout a snažit se soustředit teď konkrétně na ten trénink. Pak až teprve na tu stresovou složku. Takže hrozně záleží, jak to člověk pak má jako takhle rozdělený, ale to, jakým stylem máte nastavenou tu hlavu za ten den, je opravdu jako klíčový faktor toho, jak ty věci pak jako půjdou. No. Immanuel Adenuby, no vidíš, už jsme jako na konci a ono už to jde, jo? Už to jde, ještě párkrát to řekneš a už se pak nikdy nespleteš. Myslím, že musíš kvůli tomu přijít ještě jednou. A tvoje sestra, pokud se nepletu, žije ve Spojených státech? Mhm. Jak často jste v kontaktu? Já mám 4 sestry a 1 bratra, takže a jedna z nich žije v Americe. Jo. Sestra Juliana, tak že už několik let v Americe, vlastně se provdala za Američana a v kontaktu jsme vlastně prakticky jako neustále, vlastně si na denní bázi furt voláme. Teďka zrovna v tuhle chvíli je v Čechách, a teďka jako na měsíc. A vlastně je to samozřejmě je to jako občas těžší udržovat jakoby takhle na denní bázi jako ten vztah přes
půlku prostě světa, ale jako prostě je to jako jedna z nejbližších osob, kterou v životě mám a myslím si, že ten vztah na to, že prostě víceméně jako nás právě přesně dělí jako taková vzdálenost, tak udržujeme skvělej. Jak bys si popsal jedním, dvěma, třemi slovy vztah se všemi svými sourozenci a se svojí rodinou jako takovou? Ty vada. Jakže jedním? Jedním, dvěma, třemi slovy. Co nejkratším způsobem? Ne. Jakože nekontrolovatelná jízda. Něco takového bych to řekl, protože naše africká krev, to prostě v té rodině nikdy neví, co se stane. Asi tak, no. Příště to rozvineme. Mm. Samozřejmě, že jsi přišel, Imane, bylo mi velikou ctí, bylo to moc příjemné povídání. Já moc krát děkuju, bylo to fajn. Děkuju za účast v podcastu. Děkuju taky. Děkuju moc, děkuju za pozvání. To je z dnešního vydání všechno, těšíme se zase příště.